Ahoj, dnes si řekneme pár základních informací o rozdělení elektrických kytar. Elektrické kytary se liší tvarem, osazením snímači a především zvukem. Abychom se mohli zorientovat v široké nabídce elektrických kytar na trhu, řekneme si o pár základních typech. Dalo by se říct, že v současnosti je nejrozšířenější typ Stratocaster a typ Les Paul. Stratocaster vymyslel v 50. letech 20. století Leo Fender a postupem času se stal možná vůbec nejrozšířenější kytarou. Charakteristické tělo z olše má dva rohy a přišroubovaný krk je většinou javorový s javorovým nebo palisandrovým hmatníkem. Ladící kolíky jsou v jedné rovině. Kytara je osazena třemi single coil snímači, což znamená jednocívkové snímače, které se ovládají pomocí pětipolohového přepínače, který nám nabízí pět možností zvuku. Dále je osazena potenciometrem volume pro ovládání hlasitosti a dvěma potenciometry tóne pro ovládání tónové clony. Ve spodní části kytary máme výstup pro jackovou zdířku. Kytara je osazena charakteristickou kobylkou s jednozvratným tremolem, díky kterému můžeme ohýbat tóny. Jasný a cinkavý zvuk je výborný jak pro blues, tak rock ve stylu Jimiho Hendrixe. Je velmi vyhledávána i hráči funky a popové muziky a dá se říct, že je považována možná za nejuniverzálnější kytaru vůbec. Nejvýraznější zástupci v kytarovém světě jsou například Eric Clapton, Richie Blackmore, Jimi Hendrix, David Gilmour, kytaristé Iron Maiden a další. Nejznámějším výrobcem je firma Fender, ale dají se koupit také levnější kousky pro začátečníky pod hlavičkou Squire. Kytara typu Les Paul je pojmenována také po svém vynálezci a do širšího podvědomí se dostala v 60. letech 20. století s nástupem rockové muziky. Má oproti Stratocasteru masivnější tělo z mahagonu, sklenutou vrchní deskou většinou z javoru, má lepený krk, který je také z mahagonu a palisandrový hmatník. Oproti Stratocasteru má ladící kolíky ve dvou řadách. Je osazená dvěma snímači humbucker, které jsou oproti single coil snímačům dvoucívkové a mají, řekněme, plnější a medovější zvuk, což se využívá buď v tvrdší rockové muzice, anebo naopak při blues k dosažení plnějšího tónu. Má samostatné ovládání volume pro každý snímač a stejně tak samostatné ovládání pro každý snímač tónové clony. Je osazena pevnou kobylkou se struníkem, třípolohový přepínač snímačů nám nabízí možnosti zapojení jak jednotlivých snímačů, tak i obou snímačů dohromady. Jako zástupce zde můžeme uvést například Jimmyho Page z Led Zeppelin, Slash z Guns N' Roses, Zacka Wilda od Ozzyho Osborna, anebo Garyho Moora. Les Paul je hojně využíván hráči rockových i tvrdších stylů, stejně jako bluesmeny. We'll be right back.
Vedle těchto dvou nejrozšířenějších druhů máme také další tři velmi rozšířené druhy a to jsou Telecaster, SG a Superstrat. Telecaster je také z dílny Leo Fendera a byla to vlastně opravdu první sériově vyráběná elektrická kytara. Tělo z olše má jeden roh, přišroubovaný krk je javorový a má opět buď to javorový nebo palisandrový hmatník. Ladící mechaniky jsou opět v rovině. Je osazen dvěma single coil snímači, třípolohovým přepínačem pro snímače ve směru od kobylky ke krku, to znamená tento snímač, zapojení obou snímačů, zapojen tento snímač. Ovládání volume pro hlasitost a potenciometr pro tónovou clonu. Kobylka je tady pevná. Telecaster je vyhledávaným nástrojem především u hráčů country, ale můžeme ho vidět i napříč různými žánry. Jako zástupce můžeme uvíst například Dennyho Gatena, Jerry Donahue nebo Richieho Kocena. SG má typický tvar s výraznějšími konturami a dvěma charakteristickými rohy. A tělo i krk jsou vyrobeny stejně jako u Les Paulu z mahagonu. A stejně jako u Les Paulu i SGčko je osazeno dvěma snímači typu humbucker, třípolohovým přepínačem pro snímače a samostatnými ovládanými potenciometry. Volume pro každý snímač zvlášť a tónovou clonu pro každý snímač zvlášť. Pro svůj osobitý a výrazný zvuk je vyhledávaným nástrojem především v hardrockové muzice, o čem svědčí také dva hlavní zástupci, což jsou Angus Young z AC/DC a Tommy Iommi z Black Sabbath. Jak modely Les Paul, tak SG od firmy Gibson se dají koupit také v levnější variantě od firmy Epiphone. Od 80. let 20. století se staly velmi populárními takzvané superstraty. Ty tvarově vycházejí ze stratokástrů, ale reagovaly na velkou poptávku po nových zvucích a variabilitě, takže na nich můžeme najít různé komponenty. Jedním z nejvýznamnějších zástupců výroby superstratu je firma Ibanez. Firma Ibanez je mimo jiné také známá spoluprací s takovými hráči jako je Joe Satriani, Steve Vai nebo Paul Gilbert a výrobou jejich signature modelů, na jejichž výrobě a na jejichž vývoji se vlastně tyto hráči podíleli. Snad nejrozšířenější model od Ibanez RG je osazen dvěma humbuckery DiMarzio, jedním single coil snímačem DiMarzio, pětipolohovým přepínačem pro snímače, stejně jako u Stratocasteru, jedním volume potenciometrem pro hlasitost a jedním potenciometrem pro tónovou clonu. Za zásadní inovaci by se u superstratů dalo považovat takzvané dvouzvratné tremolo, které dokáže ohýbat tóny na obě dvě strany, takzvané Floyd Rose. Další inovací je nultý pražec osazený zámky pro uzamčení strun pro lepší ladění. ¶¶
V současné době samozřejmě existuje víc druhů kytar, než jenom ty, které jsme si představili. Můžou se lišit tvarem těla, osazením snímačů i provedením celkovým. Můžou kombinovat i ty typy, které jsme si řekli dohromady. My bychom doporučili vybrat si pro začátek jeden z těchto základních druhů podle typu hudby, který posloucháte, podle vašeho zaměření. A poté stačí jít jen do obchodu a kytaru si vybrat nebo objednat přes internet. Výhodou nakupování v kamenném obchodě je to, že můžete s prodavačem kytaru přímo vyzkoušet a prodavač vám ji může v případě potřeby seřídit, po případě vychytat drobné nedostatky. Kytara by měla ladit, měla by mít seřízený pohodlný dohmat a měly by fungovat všechny snímače, přepínače snímačů i potenciometry. Jak jste mohli vidět a slyšet, elektrická kytara funguje hlavně v zapojení se zesilovačem a reproduktorem. Máme dva základní zvuky, čistý a zkreslený. Můžeme se také setkat se zesilovačem a reproduktorem v jednom boxu dohromady, tomu se říká takzvané kombo. Ale o tom se již budeme bavit v příštím díle.